Na závodech mě štvalo, že mi někdo předepisuje tráť, kterou mám letět. Ale dnes jsem se závodníků zeptal, co letí. A řekl jsem si, ty jo, to bych přesně letěl sám. Dal jsem si to do mobilu a byla docela úleva, že jsem nemusel po trase vymýšlet, kam až to natahovat a kde už otočit. Je to hodně zastíněné a nejde žádný interval, ale na startu je dlouhá fronta, tak do toho skáču i tak. Propadnu se až na minus 240 metrů a vyzvedám se až nad deskem. První rameno jde skvěle, i když to je proti větru. Uhřebené je spousta stoupáků a spousta dalších pilotů, se kterými si pomáháme. Druhé rameno jde trochu hůř, párkrát si s ostatními piloty taky vypomůžeme. Několikrát ostatní přetočím, což jsem na závodech taky moc nechápal. Když je v ně stoupám rychleji, proč se ke mně ostatní nepřipojí? V druhém otočňáku letím na hranici prostoru. Vlevo téma, vpravo mrak, nechci vletět ani do jednoho. Nakonec to prosvištím přesně po hranici. Na třetím rameni se to hodně zatahuje. Mraky jsou už neaktivní, ale nerozpadají se, takže je půl hodinky takové hluché okno. Ale nad Miladou ještě dotáčím několik set metrů ve slabém stoupáku, což už mi stačí až do cíle. Tady Kuba, já už to mám skoro zavřený, já mám tři kláky na zavření a já jsem letěl tu závodnickou tráť a bylo to super teda a už jsem u toho na doklus. Teďko jsem nad Milarou přesně. Druhé rameno trasy bylo dostatečně dlouhé, takže by bylo kam natahovat, ale ke startu doletám tak akorát z výšku na přistání. To jediné mě trochu mrzí, ale jinak jsem nadšen. Téměř zdvojnásobení mého nejdelšího trojúhelníku včera a navíc cíl tásku, i když mimo soutěž.